Vítejte v Praze Kolodějích. Hledáte velký pozemek pro rodinný dům? Moje jméno je Bronislav Zámiš a tady vám nabídnu pozemek o ploše 1888 metrů čtvereční. Z jeho horní části je krásný výhled na zámeckou oboru a okolí. Koloděje jsou okrajovou částí Prahy s velmi dobrou dostupností, která si stále zachovává svůj venkovský charakter. Vede tudy také cyklostezka. Autobusem se dostanete například na metro Černý most, Skalku nebo Jinonice. Zajímá vás tato nabídka? Zavolejte mi a rád se s vámi potkám.